A je to tady. Viděl jsem, že to přijde dřív nebo později, ale the end je konec. Přestávám natáčet video. Tohle je teda poslední video. Ne, že bych nechtěl. Ne, že by mi to někdo zakázal. A ty konstrukce, co tady vidíte, ty nejsou, že bychom se stěhovali a neměli bych čas. Prostě končím. Nebo to je pauza. Spíš to bude ten end. Spíš to bude ten konec. Teď se mi docela hroutí škola. Pod rukama. Ano, pod rukama. Takže budu muset něco udělat. Takže je konec YouTubem. Použitá videa. Ty tam všem nechám. A můžete si je v pohodě zkouknout. Možná by mě lajky a palce nahoru. Komenty přesvědčily, ale spíš ne. Omlouvám se všem fanouškům za moje lži. Že bude Dishonored, že bude Fair Card, že nedoufám to. Ale furt je to jeden odběratel. Furt to jen to neshlédnutí, abych měl tu vůli pokračovat. Hlavně mi nasralo to, že se mi teď úplně totálně zesralo natáčení. Ano, zesralo. Takže tohle bude poslední rozloučení. Čusák, busák lidi. Moje jméno bylo Matyáš Soukup, neboli Gamen.cz. Pokud budete chtít si zkouknout nějaká videa, tak se zkoukněte. Vyhledávejte si mě pod jménem Matyáš Soukup. Jak říkám, možná by mě lajky i komenty přesvědčily, ale ne.